Ahoj, zdravím vás, vítám vás u mého nového videa a dneska tady pro vás mám takovýto dlouho očekávaný video, který se bude týkat Robinsonova ostrova. Já jsem se totiž asi před týdnem ptala na nějaký vaše dotazy, jestli vás vůbec něco zajímá a vy jste mi tam toho napsali tak strašně moc, že jsem se rozhodla, že opravdu natočím video tady na YouTube a abych to třeba nedávala do storyček, protože tam to je 24 hodin a vlastně o to můžete i přijít a tady si to můžete zapnout a vypnout kdykoliv chcete. Ještě bych teda chtěla dodat, že Robinsonův ostrov byl vlastně asi před 2 lety, si myslím, a už jako úplně na 100% si všechno nepamatuju, ale samozřejmě hodně věcí si pamatuju, tak se na mě když tak nezlobte, jestli si třeba nebudu úplně všechno vybavovat na 100% a vy to třeba víte a já to řeknu tady špatně, tak to se omlouvám, já si jako hodně věcí pamatuju, ale není to úplně 100%. A ještě jsem teda chtěla říct jednu věc, jo, že máme podepsanou smlouvu s novou a nemůžu říkat úplně všechno. No, úplně všechny detaily, ale budu se snažit vlastně vám odpovědět, jak budu moct a na co nejvíc budu moct. Já tady mám připravený telefon a v tom telefonu mám vlastně vaše veškeré dotazy. Ještě jsem si teda řekla také na začátek, že vlastně bych chtěla ty dotazy dělat postupně, vlastně úplně od začátku, jak to vlastně probíhalo, když jsem se tam přihlásila, až vlastně úplně po konec, jo, abych to bylo nějaký systematický, protože ty dotazy mi tam lítaly 5. přes 9. samozřejmě se to týkalo hodně menstruace, holení nohou, ale byly tam ještě nějaký jiný dotazy, které byly strašně super, ráda na ně odpovím. Ještě bych teda chtěla říct, že asi tyto video bude hodně dlouhý, za to se hrozně moc omlouvám, protože těch otázek je strašně moc. A máme tady první otázku. Proč jsi se přihlásila, nebo co tě vedlo k tomu se přihlásit na Robinsonův ostrov? Tak, tohle to byla vlastně sázka. Já jsem se tam přihlásila sama, ale vzniklo to vlastně na základě sázky, kterou jsem udělala s mým kamarádem. Já jsem vlastně bydlela tady na Blanici na koleji a jezdila jsem do Kladna za mým kamarádem Tadášem, který na to koukal, hrozně to hltal a fakt ho to bavilo. A já jsem za nima jeden den přijela a oni na to zrovna strašně koukali, ještě se svým kamarádem. A já jsem říkala, že to je hrozná blbost, ať prostě jdu něco dělat, že to je prostě strašný na to koukat, že na to koukat nechci. No a tak se na to koukali jako všichni a mně se to nějak jako zalíbilo, ale pořád jsem to jako hanila, pořád jsem říkala, že to je strašná blbost. No a ten kamarád Tadeáš mi řekl, že bych se tam ani se nedostala, hnedka bych vypadla a že bych to tam nepřežila. Takový jako keci měl. No a pak jsem se teda vrátila zpátky na kolej, já jsem tam dodala lahvinku vína samozřejmě, co jako dělat na kolej jinýho a jak jsem měla asi druhou skleničku, tak mě jako napadlo, že by jsem se tam jako mohla přihlásit, když mě tak jako vyhecoval. No ale tak jako samozřejmě, když se tam hlásí, tak jako nepřepokládáte, že by vás vybrali, jo? To je prostě úplně jako, že to jenom zkusíte. No, takže jsem to vzala počítač, začala jsem vyplňovat tu přihlášku a myslela jsem si v tu chvíli, že to vyplňuju hrozně vtipně. Nebylo to tak vtipný, protože potom mi ty otázky četly, když jsem byla na konkurzu. Nebylo to tak vtipný, jo, bylo to třeba, jako jsem si fakt myslela, že jsem hrozně vtipná, když jsem tam napsala třeba, co na sobě nemáte rádi a já tam napsala svoji celou týdu. Fakt to nebylo vtipný a pak mi bylo fakt trapně, když se mi na to ptali na tom konkurzu. Nicméně, takhle jsem prostě odpověděla na strašně moc dotazů, tam bylo opravdu hrozně moc otázek, to mě taky hrozně štvalo. Žádný video jsem neposlala, na to jsem byla moc přiopila a poslala jsem nějaký jako pěkný fotečky samozřejmě, když máte pěkný fotečky, jak to tam pošlete. A pak jsem to nějak jako úplně zapomněla, že jsem to prostě podala, protože jsem byla trošičku pod vlivem, takže jsem zapomněla, že jsem vlastně něco vůbec takového podávala, až když mi napsali, že jsem pozvaná na konkurz. No a to jsem právě poslala svému kamarádovi, že mě pozvali na ten konkurz a on mi řekl, že se tam taky přihlásil, ale že mu nic nenapsali, že ho vůbec nikam nepozvali. No a já jsem teda čuměla, říkala jsem si, OK, tyjo, tak to asi fakt nezvou všechny, já jsem si totiž myslela, že zvou úplně všechny, ale očividně nezvou. Kdyby tam teda se dostal ten můj kamarád Tadáš, tak to je fakt jako totální průser, to prostě to by bylo úplně šílený, to by mělo takovou sledovanost, to je fakt jako, to je hrozný zvíře. No a takže to, takže jsem byla pozvaná na konkurz, ale chci jenom říct, vy se mě ptáte, co mě k tomu vedlo se k tomu přihlásit a mi to připadá, jak kdybyste si mysleli, že jsem věděla, že mě tam vezmou. Já jsem opravdu nevěděla, že by mě mohli vůbec vybrat, že fakt do té 19 by mě vůbec mohli vybrat. Víte, kolik lidí se tam hlásilo? 10 000 lidí a vy fakt jako si nemyslíte, že by vás mohli vybrat. Takže když jsem šla na první konkurs, tak to byla docela sranda, to se nás jako ptali na nějaký věci a to nemůžu říkat úplně do detailů. Ale pamatuju si, že jsme se tam jako měli slíknout do plavek.
a ukázat teda jako svoje tělíčka. Já jsem byla pěkně tlustá. No a když jsme se tam slíkali, tak jsem tam byla v šatně s nějakou holkou a ta holka na mě: Ježiši, a já: co je? Ježiši, já nemůžu plavat. A já říkám: jak myslíš, jako nemůžeš plavat? No já si nemůžu dneska namočit vlasy. A já říkám: jako myslíš, že si jako fakt jsem to nechápala a fakt jsem myslela, jako, že o něčem mluví, jakože to, a když nám před ním říkali, že nás vyhodí v plavkách, jo, tak ona na mě, že nemůže se koupat. A já říkám: ale my se tady dneska koupat nebudeme. No teda budeme. A já říkám: nebudeme. A teď jsem si říkala, že jsem asi úplně mimo. A pak jsem zjistila, že ta holka byla solidně mimo. Naštěstí nevybrali, to by bylo fakt šílený, ona byla hrozně hloupá. A jako pobavilo mě vlastně, jaký lidi tam vůbec berou. Samozřejmě jsem tam ještě viděla nějaký, myslím, muže roku, dokonce i youtubeři se tam hlásili. Jo, takže tam opravdu byly i známý osobnosti. Samozřejmě si myslím, nebo jsem si tehdy myslela, že ty známý osobnosti schválně vyberou. Ale pak mi jako došlo, že tam opravdu chtějí random lidi, kteří prostě nejsou známí a lidi je neznají, aby ty lidi vlastně nebyly nějakým způsobem ovlivněný, jo, takže to naprosto chápu. Já teď jsem se úplně zakecala o tady ty otázky a já vám říkám, to prostě bude celou dobu, já takhle budu kecat celou dobu a nevím, jestli vás to vůbec bude bavit, ale doufám, že jo. Takže, jdeme na další otázku. Jo, jak probíhaly castingy? Tak, castingy ty vám říkat úplně nemůžu, bylo jich několik, to jediné, co vám asi můžu říct, nebyl jenom jeden, to fakt ne, bylo jich netka několik, ani dva nebyly, bylo jich několik a bylo to náročný, protože vlastně tím, čím víc jako postupujete, tím máte takovou tu větší chuť se tam dostat, ale vidíte ty lidi prostě, kteří jsou úplně postižený mimo a říkáte si, že nejste dostatečně postižený, aby vás vybrali. No ale já jsem se opravdu snažila být postižená, třeba jednou, ale to se jako, to se nedozvěděl nikdo, jo, ale sama se sebou jsem byla mega postižená. Když třeba jsme měli jeden casting a ten casting jakoby byl na delší dobu, než třeba jedno dopoledne, no a jsme tam i spali. A já jsem jako předpokládala, že to bude jako ten casting, kdy už jako to bude fakt hustý a prostě nás tam budou týrat hlady. Takže jsem si na té koleji, na tom malinkém hořáčku, udělala asi 10 řízků a vzala jsem si to sebou. No a když jsme přijeli na to místo, kde vlastně byl ten konkurs, tak jsem zjistila, že máme all inclusive a že tam máme úplně hromadu jídla. No a já samozřejmě ty řízky ještě v tom batohu, jo, to mě jako fakt naštvalo, hlavně chudej student prostě. S řízkama jsem se dělala na malý plotýnce asi půl dne a pak mi to vlastně bylo úplně k ničemu a mohla jsem to vyhodit. No, tak to bylo docela vtipný, to jsem si říkala, že jsem fakt hrozný retard, že mi fakt musí vybrat. A taky si pamatuju, že když vlastně jsme byli na tom castingu, na to s tom dalším, tak když jsem potom jela domů, tak byl zrovna hokej, to si taky pamatuju. A hrozně jsem chtěla vidět zápas a my jsme museli všichni čekat na autobus, který by nás odvezl zpátky do Prahy. A já jsem nechtěla čekat, takže jsem jela vlakem, protože náhodou jsem utekla, nevím ani jak se to povedlo, protože to všem nechtěli povolit, ale mě to naštěstí povolili ještě s nějakým klukem, takovým jako homosexuálem, ale říkala jsem si, toho musí sakra vybrat, hrozně. Fakt jsem si říkala, to jo, takovýho retarda prostě musí vybrat. No a jeli jsme tím vlakem, ne, a tak stojíme, ne, v tom vlaku a ona mě určitě vyberou. A on ještě mluvil jako fakt jako totální homosexuál, prostě Ondra, oproti němu, totální chlap prostě. A mě určitě vyberou. A já říkám, jo, ale já úplně v téhle, jo, vím, že tě vyberou, to jako je musej to. To je prostě, ty jsi strašný zvíře. A jako fakt byl tak strašně sebevědoměj, že když jsem potom byla vybraná a věděla jsem, že tam jedu, tak jsem si říkala, že ho prostě musím potkat a byla jsem hrozně v šoku, když jsem o tom nevěděla. A takže opravdu nevím, jak to vybírali, protože šílence, úplně jako fakt šílence, který jsem si říkala, že tam fakt musí být, nakonec nevybrali. A vybrali třeba i normálnější lidi, třeba já jsem normálnější, si myslím, ale byla to docela sranda to takhle jako celou dobu sledovat a vlastně netušit, jak to dopadne. Když jsi se dozvěděla, že tě vybrali? No, tak to bylo hustý. To jsem se dozvěděla asi jenom 10 dní před tím, než jsme letěli. Bylo to strašně rychlý, takže lidi, kteří třeba mají práci nebo zodpovědnost nějakou, tak to pro ně musí být strašně těžký. Já jsem naštěstí chodila do školy, měla jsem brigádu a to bylo tak všechno. A vlastně dozvěděla jsem se to tak, já jsem to nikomu neřekla, to taky gol, já jsem to fakt nikomu neřekla, protože já jsem věděla, že mě nevyberou. A věděla jsem, že to zbytečně budu takhle jako ventilovat a pak z toho budu zbytečně smutná, když mi nakonec vlastně vůbec fakt nevyberou. Tak jsem si říkala, že to nikomu říkat nebudu a nechala jsem se to prostě pro sebe. No a jedno odpoledne mi zvonil telefon a nějaká paní na druhé straně: Dobrý den, slečno Terezo, sedněte si.
A já úplně dobře, tak jsem si posadila. Vlastně já jsem vůbec netušila, já jsem myslela si, že mi řekne, že ne. Jo, fakt jako nikdy nevíš. A ta paní se se mnou ještě hrála, jo, zkoušela jako něco, to je jako když ti prostě superstar oznamujou, že si třeba postoupil, ale začal ti říkat, že si vypad, tak to bylo nějak tak, že mi prostě začala říkat, že jako omlouváme se, ale jedete, jo, něco takového. A takže ona mi řekla, že jsem vybraná, že jedu. A v tu chvíli já úplně nával horkosti, úplně mi z toho bylo, úplně mi bušilo srdce, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, no, úplně nedokázala jsem ani mluvit a nejlepší bylo to vlastně, když jsem byla vlastně v té práci. Takže já úplně nevěděla jsem, komu to mám říct, protože my jsme to nikomu nesměli říkat, my jsme to mohli říct jenom třeba rodičům, aby věděli, jako, že žijeme, že nás nikdo nezabil, ale to bylo tak všechno, takže já jsem tam úplně rozdechávala to, bylo mi úplně šíleně a najednou jsem to chtěla vykřičet do celého světa, že jsi mě vybrali. No a nemohla jsem, tak jsem se to nechala samozřejmě pro sebe. A až potom jsem to teda řekla mámě. To je vlastně další otázka potom, co mi na to řekli rodiče. Takže moje máma, když jsem jí to řekla asi teda těch 10 dní před letem, tak říkala, že jsem asi zešílela, že to je jako něco jako výměna manželek, ne, proto vůbec nesledovala, že ona vůbec netušila. Myslela se, že to je nějaká výměna manželek, ale jakože se to jmenuje jinak. A já jí říkala, ne, mami, je to fakt jako, je to dobrá lety show, není to třeba Hotel Paradise nebo něco takového, prostě my tam spolu spát nebudeme, my budeme lovit, my budeme jako Robinsoni. Tady se mě, jak probíhal odlet. Tak odlet byl docela zajímavý, protože samozřejmě my jsme spolu nesměli mluvit, nesměli se spolu komunikovat vůbec ani očima, prostě nic. Hodně nám vyhrožovali, že když se spolu budeme komunikovat třeba oční kontakty, jo, a takové jako aliance už stvořit na letišti, tak nás vyhodí. A opravdu nás hlídali, my jsme tam měli dvě hlídačky, které prostě byly fakt zlý. Oni jsou ve skutečnosti strašně moc hodní, ale to jsme zjistili až potom. Vlastně to všechno skončilo. Prostě úplně pravý osoby na to, aby někoho hlídali, byly takový, jak prostě z Auschwitzu, jo, takový ty zlý ženský prostě. No, mají Auschwitz, to já jsem tam vlastně tak cítila, no, teď jsem si to jako uvědomila. No a fakt jsme se jich báli, byli hrozně zlí a několikrát tam jako byly i nějaký výměny názorů, jo, protože to bylo jako fakt drsný a nesměli jsme mluvit. Opravdu jsme to museli dodržovat a dobrý bylo, že bychom se vlastně měli jenom čísla, to byl vlastně jediný, co jsme věděli, nevěděli jsme, jak se jmenujeme, jo, takže jediný, co jsme věděli, tak byly naše čísla. A pamatuju si, že vždycky Zina to číslo neřekla, vždycky to neřekla, takže my jsme vždycky na ní čekali, až to řeknou, takže my vždycky Zino, jo, a víte proč? My jsme věděli, že se jmenuje Zina, protože ona tam měla napsaný na batušku. Nikdo jiný nevěděl, jak se ten druhý jmenoval, ale Zina měla normálně na batušku Zina Šímová, ještě svoji adresu a ostatní měli normálně čísla. Ale když jsme vlastně si říkali 1, 2, 3, 4, 5, aby jsme věděli, jestli jsme se nestratili, tak vždycky Zina neřekla to svoje číslo, protože ona to fakt neřešila, byla úplně mimo. A my jsme vždycky říkali Zino, protože jsme měli, jak se jmenuje. Tak to byla celá srada, chudák už to schytávala na letišti. Ale jako to jsou dobrý vzpomínky, to mě hrozně bavilo. Častá otázka byla i, co jste si s sebou mohli vzít. Takže, my jsme si toho vzít skoro nic nemohli. Vlastně my jsme si vzali s sebou jakoby batoh svůj, ve kterém jsme měli nějaký věci, kdyby nás vyhodili, jo? Tak jako prostě, abys tam nemusel být v tom špatném oblečení, který jsi měl na ostrově, tak to bylo jediné, který jsme si jako mohli vzít, ale to nás tam hnedka sebrali, to nám hnedka zabavili prostě a šoupili potom vlastně na ten hotel nebo na to ubytování, kde jsme potom jako byli, když někdo vypad. A to bylo všechno. A potom jsme ještě na ostrov, jsme si mohli vzít věci všechno po dvou. Ale samozřejmě nám to kontrolovali, aby tam nebyly jako loga, značek a takové věci. Ale všechno po dvou, to znamená jako dvoje kraťasy, dvoje tepláky, dvoje kalotky, ponožky, trička, mikiny a no, samozřejmě chápete, boty, plavky a tak. A to bylo všechno takhle po dvou. No a jako nám asi jako ani nevadilo, že máme všechno takhle jako jenom po dvou. I když jediné, co mi vadilo, takže když to bylo v televizi, tak jste nám říkali, že tam máme jako fashion show, jo? Že pořád jsme něčím jiným, že nás tam asi oblíkají jako za kamerama. Hovno, byli jsme špinaví, bylo to nechutný, nedal se to vyprat ani v té slané vodě, takže my jsme opravdu neměli nic na sebe, my jsme měli fakt po dvou. A jediný, co jsem teda dělala, tak když jsem vždycky viděla, že někdo vypadne, tak jsem ukradla ponožky, protože ponožek samozřejmě není nikdy dost a já jsem se prostě bála, že mi něco kousne nosit do nohy, takže jsem tam dávala více vrstev těch ponožek a vždycky, když někdo jako měl vody, tak jsem mu vzala ty ponožky. A říká,
říkáte si, co se se mnou stalo, že mám jako něco nového na sobě a vypadám trošku jinak. Já vám jdu říct takovou jako smutnou zprávu. Tady to video teď jako končí. Vlastně končí první díl, jelikož já, když jsem jako natáčela to video, tak jsem si řekla, že to chci mít jako celý balíček dohromady a že vám to ukážu jako naraz, i když to bude trošičku delší video. Ale mně se stalo to, že když jsem to jako točila, tak jsem to rozdělila na 3 takové sekce a každou tu sekci jsem jako zvlášť ukázala do počítače během toho, co jsem natáčela to video. No a mně se stalo to, že vlastně na prostřední sekce jsem nějakým záhadným způsobem samozřejmě neuložila, takže já mám jenom začátek a konec. A bylo by to asi jako nesmyslný takhle dát jenom začátek a konec, ale vlastně ten prostředek jako co? Nebudete ho tam mít a nebudete vůbec tušit, o čem vlastně mluvím. A přišlo mi to takový divný. No a hlavně to video by bylo fakt strašně dlouhý, takže jsem si řekla, že lepší to mít takhle rozdělený, abyste se nevyděsili, když byste třeba viděli, že to video má 45 minut, tak by se vám to nechtělo ani zapnout. Já to naprosto chápu, já to mám úplně stejně. No, takže takhle jsem to rozdělila a budu samozřejmě moc ráda za like, za komentář, jestli vás ještě něco zajímá, určitě mi to napište dolů pod video, já vám na to pokusím se ještě odpovědět. Samozřejmě napište to co nejdřív, abych to ještě stihla dát do toho videa a taky budu moc ráda za odběr. Mějte se moc krásně a vidíme se příští středu. Ahoj!